Zdar lidi, to je Pumpiš a v jednom článku bylo zmíněno, že v ordinaci bude jeden z účastníků populární reality show TV Nova. Bude to Martin Schreiner. Z tvé tvář má známý hlas, který už tam mimochodem hrál v díle 1041 Elvise. Já si původně myslel, že to bude Peter z Love Islandu, když tam byla i Mirka. Něco mi říká, že to bude mít něco společného s Mikim, Ondrou a Jakubem. Prostě zmázli celkově. Jako vždycky bych chtěl poděkovat všem mým členům za jejich podporu. Moc si toho vážím. Takže zatím zdar u dalšího videa.